Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu Po medíně podcastu, ve kterém vám představujeme jednotlivé obory medicíny očima mladých lékařů, ale také osobnosti, které se těmto oborům věnují. Mým dnešním hostem je lékařka Hanka Straková. Vítej u nás, Ani. Děkuji za pozvání. Hanka je absolventkou Lékařské fakulty Ostravské univerzity a již během studia se aktivně zabývala řadou edukativních a preventivních projektů. Nyní se už téměř rok věnuje oboru anesteziologie a intenzivní medicíny a tady bych se tě, Hanko, rovnou zeptal. Proč ARO? Protože mě to baví. Protože jsem si řekla, že to chci dělat. Skvěle. Kdy jsi pro něj rozhodla? Já jsem byla se rozhodnutá ještě možná, než jsem se dostala vůbec na lékařskou fakultu, tak jsem věděla, že se chci věnovat urgentní medicíně, že se chci věnovat akutní medicíně a že chci směřovat tímhle směrem. A potom studium mi vlastně ukázalo, že to je teda ten náš obor anesteziologie a intenzivní medicína. Takže se dá říct, že výuka na lékařské fakultě tě vlastně v tomto tvém rozhodnutí utvrdila? Přesně tak, utvrdila. Jaké faktory měly při tvém rozhodování největší vliv? Chtěla jsem dělat obor, který mě baví. Myslím si, že když se dělají věci, které tě baví, tak potom ten výsledek jako je lepší. A chtěla jsem dělat obor, kde můžu hned vidět výsledky své práce, což je pro mě hodně důležité. Nedokázala jsem si představit, že bych třeba předepsala nějaké léky a za půl roku bych si pacienta pozvala na kontrolu a zeptala bych se, jak to teda zabralo. Mám ráda, když něco udělám, takže hned vidím ten výsledek, což si myslím, že asi moc jiných oborů úplně nemá. V tom je ten náš hodně specifický. A to je asi tak všechno. Prostě mě to baví. Není pro tebe mínus třeba to, že jako anesteziolog nemůžeš do ambulantní sféry zdravotnictví? Nemám asi jako své vlastní ambulance, tak jak je klasická představa u jiných oborů. Nicméně myslím si, že i u nás ta ambulantní sféra se dá nějakým způsobem se dá do ní nějakým způsobem naskočit později. Může se jednat o anestezii u ambulantních výkonů na nějakých soukromých klinikách, jednodenní chirurgie. Myslím si, že tímhle tím směrem jako bude medicína směřovat v dalších desetiletích. Máme nějaké ambulance bolesti. I u nás se dá vybrat, aby člověk měl trošku klidnější práci, když by chtěl. Ty působíš, že jsi rozhodnutá už skoro od základní školy, ale zvažovala jsi i jiné obory než je ARO? Já jsem si řekla na škole, že se budu snažit věnovat jiným oborům a buď mě to chytne, nebo se vrátím k tomu, co chci dělat. Největším mým favoritem byla neonatologie. To jsem o tom pár měsíců docela vážně uvažovala. A chvilku jsem zvažovala i ORL, ale pak jsem došla k tomu, že prostě nechci operovat. A co nakonec bylo tím rozhodujícím na Miscevach? U té neonatologie to byla moje kamarádka, která je neonatoložka. A když jsem se s ní bavila trošku hlouběji o tom oboru, tak jsem zjistila, že to není to, co chci dělat a přesunula jsem se zase zpátky. Rozumím. Věnovala ses během studia na lékařské fakultě svému oboru i nad rámec povinné výuky? Myslím si, že by se dalo říct, že ano. Chodila jsem na dobrovolné stáže k nám na kliniku, kam jsem potom chtěla nastoupit. Jezdila jsem na konference, které byly přístupné pro studenty. Zajímala jsem se o to a snažila jsem se zapojovat do nějakých projektů, které nám byly nabídnuty jako studentům. Já o tobě vím, že jsi dokonce organizovala mnohé akce, co směřovaly právě k výuce první pomoci. Tak to by možná taky dalo se považovat za jednu z těchto aktivit? Já si myslím, že asi celkově můj vztah k první pomoci mě tak jako od začátku směřoval k tomu, že ta urgentní medicína bude ta cesta, která mě bude bavit. A tady tyhle věci, o kterých se bavíme, ty mimoškolní aktivity, myslíš si, že ti potom pomohly třeba získat místo, které jsi chtěla a které ti pomohly do startu? Myslím si, že určitě. Když jsem se psala životopis, tak z té první pomoci obecně z těch mimoškolních aktivit tam bylo jako hodně odrážek, když to tak řeknu. A vždycky takové věci člověka obohatí a myslím si, že potom se to dá využít dál. Byl díky tomu pro tebe start na klinice jednodušší? Byla jsi třeba jistější ve věcech? Netroufala bych si říct, že jsem si byla jistější. To určitě ne, ale myslím si, že mi to dalo spoustu jako takových osobnostních vlastností, které mě prostě to donutilo během studia, abych si byla schopna nějakým způsobem zorganizovat čas. Vždycky jsem se musela učit, co jsou v tu chvíli priority, tak myslím si, že mi to jako pomohlo tady v těch dalších vlastnostech. Co je podle tebe pro začínající lékařku největší výzva na začátku kariéry? Na začátku kariéry? Podle mě tomu ještě předchází to, jestli člověk správně vybere svůj obor, pak si správně vybere nemocnici a kliniku, ve které chce pracovat. A největší výzva je prostě to zvládnout.
Dobře, a co teda bylo nejtěžší v tom prvním měsíci nebo dvou, opravdu, když člověk je hozen do té vody, tak co pro tebe bylo takhle největší výzvou? Bylo pro mě náročné zvyknout se na ten zase pravidelný pracovní režim. Přece jenom po státnicích jsem měla 3 měsíce prázdnin. A bylo to, nikdy jsem nepracovala na plný úvazek nikde, takže myslím si, že, jako, že takové ty klasické věci, které se týkají úplně všech oborů. A bylo pro mě náročné vůbec pochopit, o čem to je, co se po mně chce, co mám dělat, kde se dostanu k nějakým informacím, jak zjistit, kde si můžu co nejvíce věcí zkusit. Tak než jsem se tady v tomhle tom trošičku zorientovala, tak to bych řekla, že bylo asi to nejtěžší. Možná taky navázat ty kontakty vůbec na klinice, která je mimochodem veliká. Přesně tak. Měla jsem to trošku usnadněné tím, že jsem tam už nějaké aktivity jako student dělala. Nastupovala jsem do nemocnice, ve které jsem měla většinu svých praxí, takže taková ta základní orientace, to jsem měla už v podstatě jako v pohodě. Ale představa, že bych nastoupila do velké nemocnice, aniž bych tam kdykoliv byla, tak asi, nevím, si nakreslím mapku. Je něco, co jsi před nástupem do praxe nevěděla a jako studentka na lékařské fakultě bys to chtěla vědět předem? Já si myslím, že spousta věcí je takových obecných. Asi to nebyla žádná jakoby jedna konkrétní věc, spíš celé ty procesy. Myslím si, že bych trošičku chtěla více vědět o tom, co všechno je potřeba, vůbec jak to funguje, jaké takové povinnosti jsou. Vím, že po poslední státnici jsem hodně tápala v tom, co vůbec jako v tu chvíli mám udělat, kam všude se musím přihlásit, kam všude musím oznámit, že jsem teda dostudovala, že už nejsem student. Spíš takové asi procesní záležitosti. To bylo docela náročné. S tím se mimochodem snaží pomáhat i náš portál Pomedyně, takže děkuji, že jsi to takto pěkně uvedla. A jaká jsou hlavní specifika ARA? Pojďme se o tom chvíli pobavit. Já si myslím, že náš obor je značně specifický. Děláme opravdu tu akutní medicínu. Častokrát stojíme na hraně, kde ten pacient, bavíme se o životě a smrti. Případy, které se k nám dostanou, jsou opravdu velmi závažné častokrát. Taky ty specifika, už o některých jsem mluvila, to znamená, my hned vidíme efekt své práce. To znamená, jak když toho pacienta uspávám, tak se bavíme o minutách, kdy ty léky působí, což taky není úplně ve zbytku medicíny běžné. Nemáme úplně moc rozjetou tu ambulantní sféru. Musíme se každému pacientovi věnovat velmi pečlivě a zase nemáme tolik času, abychom se měsíce a měsíce seznamovali s jeho anamnézou. Musíme mít nějaké manuální zručnosti, manuální dovednosti, musíme některé věci si osahat. Těch specifik je podle mě docela dost. Nemusí se mladý lékař bát, že ho takhle někde hodí do vody a bude průšvih? Myslím si, že možná někde by se bát měl, ale mě se to naštěstí netýká, já jsem se bát nemusela. Máš za sebou krytí starších lékařů teda? Přesně tak. Pracuji na velké klinice, máme tam spoustu lékařů. Myslím si, že náš systém je docela přívětivý. Nesetkala jsem se s tím, že by mě někdo odmítl, když jsem požádala o pomoc, o radu. Doufám, že takhle tak je to všude. Možná jsem v tomhle s tom naivní, ale myslím si, že nebyli jsme úplně hozeni ani s mými kolegyněmi, se kterými jsme nastoupili před nějaké případy, které prostě mladý lékař nemůže zvládnout. Vždycky jsme měli někoho k sobě. Jsi v praxi už téměř rok. Sloužíš? Už téměř rok. No, sloužím. Začala jsem sloužit asi po půl roce. A v čem jsou služby jiné než normální denní směna? Myslím si, že ty služby mají spoustu svých specifik a doporučila bych všem mladým lékařům, aby si pár služeb jako vždycky vyzkoušeli, jedno na jakém oboru budou. V čem je to jiné? V té nemocnici je mnohem méně lidí. Některé dveře vstupy jsou zamčené, protože prostě je noc. Ne všechny věci, které jsou dostupné během dne na jedno zavolání, tak v noci prostě takhle tak jednoduše se k ním člověk nedostane. Ty případy jsou jiné a myslím si, že naše služby jsou taky docela specifické v tom, že my vlastně čekáme, až se něco stane. Plánované věci se na službách nedělávají. To znamená, že člověk nikdy neví, co ho čeká, protože to nemůže úplně nějak předvídat, nemůže čekat, co se stane někde. Já shodou okolností budu nastupovat do stejné nemocnice jako ty a všude v ní vidím čísla na ARO. Mm-hmm. Tak přijdete nám na pomoc? Nebo jak rychle přijdete na pomoc během služby? U nás chodí urgentní příjem a chodí rychle. Dobře, děkuju. Jaké je podle tebe finanční ohodnocení mladých lékařů v České republice? Myslím si, že se značně zlepšilo v posledních letech. Vždycky by člověk mohl mít víc, jo? Ale myslím si, že už se dostáváme k té částce, která jako začíná být adekvátní tomu, že prostě opravdu máme cizí život v rukou. Čemu by podle tebe měli studenti věnovat největší pozornost během studia?
To je docela zákeřná otázka. Děkuju. Myslím si, že by měli věnovat pozornost tomu, co chtějí dělat. Myslím si, že by měli využívat příležitosti, měli by si toho co nejvíce zkusit a měli by využít toho, že jako student se můžou zeptat v podstatě na cokoliv, můžou si vyzkoušet spoustu věcí, mají jedinečnou možnost prostě vyzkoušet si v podstatě skoro všechny obory. To už prostě nikdy nebude, když člověk nastoupí do praxe. A kdybys měla zmínit jednu jedinou věc, na kterou tě fakulta nepřipravila, co bys zmínila? Nepřipravila mě na nedostatek spánku. Takže na fakultě se ti spalo dobře? Úplně tak ne, ale nebyly tam ty služby a nemusela jsem každé ráno vstávat do práce, ve které jsem musela být do odpoledne. Asi tak nějak obecně vůbec se vyspořádat s tím režimem, vyspořádat se i s tou myšlenkou, že už jste jako lékař a už teďka musíte léčit své pacienty, zodpovídat za ně, snažit se jim pomoct. A jaké jsou podle tebe nejdůležitější vlastnosti lékařky anestezioložky? Některé z těch vlastností, která si řeknu, mohla bych je mít více rozvinuté, abych tak řekla. Myslím si, že anesteziolog musí být rozhodný, musí být pokorný a musí mít pořád respekt. Ti nejlepší, od kterých se u nás učím, opravdu velmi zkušení, velmi šikovní anesteziologové, tak spousta z nich pořád zmiňuje, že jsou stavy, ze kterých prostě mají pořád respekt a ze kterých jako respekt nikdy mít nepřestanou. A je to z toho důvodu, že i když člověk udělá všechno správně, tak prostě občas se stane, některé komplikace nastanou. A myslím si, že tady tohle by nikdy neměl dobrý anesteziolog ztratit. Měl by umět vést tým, rozdávat úkoly a pokládat správné otázky. Přece jenom my toho času s pacienty, kdy jsou při vědomí, většinou moc nestrávíme. A během té krátké doby bychom měli zjistit všechno pro nás podstatné. Tak umět si ty věci tak nějak zorganizovat, ptát se na správné věci ve správnou chvíli. Pracuješ v nemocnici, o které bych se nebál tvrdit, že je velká. Podle čeho jsi zvolila své pracoviště? Nebylo by pro tebe lepší začít v menší nemocnici? Já jsem vždycky chtěla začít ve velké. Mě lákaly velké nemocnice. Během školy jsem se snažila praxe, které jsme si mohli zvolit jinde, tak jsem si schválně vybírala v jiné nemocnici, než do které jsem potom nastoupila. Právě proto, abych poznala i malé nemocnice, menší nemocnice, střední, větší, všechno možné. To je skvělé, já tě u toho přeruším. Můžeš to teda trošku srovnat? Myslím si, že jo. U spousty oborů bych asi zvolila menší nemocnici, nicméně mi se líbí u našeho oboru, že se ke všem věcem dostanu vlastně od začátku. To znamená, u nás se opravdu uspávají malinkaté děti, u nás se uspávají velké traumata, je u nás velká neurochirurgie, velké výkony v téhle z té oblasti, což jsou věci, které nejsou úplně všude a přijde mi fajn, že se to vlastně můžu učit od začátku, že nemám nějakým způsobem separovanou tu skupinu. Chtěla jsem velkou nemocnici taky z toho důvodu, že potom na těch službách nechtěla jsem zůstat prostě ve dvou lidech na celou nemocnici, což se v těch menších nemocnicích děje. Přece jenom nás je více, to znamená více lidí, kterým můžu zavolat, aby mi pomohli s mými problémy, aby mě podpořili, aby mi poradili co a jak. A když se budeme v kontextu velké malé nemocnice bavit o postgraduálním vzdělávání lékařů, myslíš si, že lepší nebo jednodušší se vzdělávat ve velké nemocnici nebo naopak v malé? To asi úplně ještě nedokážu posoudit, nicméně já si myslím, že ta velká má více příležitostí, což má spoustu svých výhod a samozřejmě i nevýhod. To je jako asi všechno. Nicméně v rámci postgraduálního studia si myslím, že je to fajn, protože všechny věci má člověk na jednom místě v té velké nemocnici a u nás je i takový asi zaběhnutý systém, že si myslím, že ty větší nemocnice dávají větší podporu v rámci toho postgraduálu než ty menší nemocnice, protože přece jenom to k ním asi tak patří. O tom postgraduálním vzdělávání bylo hodně napsáno. Myslíš si, že je dobře organizováno u nás v České republice obecně? Myslím si, že je spousta věcí, které by se mohly zlepšit. Mohla bys nějakou třeba zmínit? Nebo? Myslím si, že takový obecně přístup administrativa, všechny tyhle ty věci nejsou úplně přívětivé k těm mladým lékařům. A přijde mi, že ty věci nejsou úplně jasné, podmínky se prostě pořád mění. Člověk, aby si hlídal rok, ve kterém se zapsal do oboru, protože rok před ním, rok po něm má jako jiné podmínky. Mění se otázky, mění se způsob zakončení kmene, způsob atestace.
Není to podle mě úplně jako extra přívětivé prostředí. Sama si říkala, že ARO je velmi různorodé, že vlastně putujete po různých sálech, po různých oborech. Tak vzpomněla bys si na nějaký zajímavý nebo bizární případ, co jsi viděla v posledních měsících? Pár věcí už tam bylo. Je pravda, že my toho vidím opravdu hodně. V jednu chvíli člověk má pár kilové miminko a za pár chvil se dostane k 90-letému seniorovi. Jsme popáleni nové centrum, tak tam bylo opravdu pár případů, které nebyly úplně hezké. Některé ty případy končí opravdu špatně a ty zranění jsou velkého rozsahu. A asi jedna z těch nejbizarnějších věcí, co mě zatím v práci potkala, bylo, když jsme vytahovali kabel od nabíječky z močové trubice. To jsem fakt nečekala. I něco tě třeba šokovalo, nebo na co nikdy nezapomeneš? Myslím si, že v člověku vždycky zůstanou takové ty velké zážitky, ať je už dobrá nebo špatné. Asi vždycky si budu pamatovat na první malé miminko zaintubované. Budu si pamatovat na prvního pacienta, který nám umřel na sále. To jsou asi věci, na které si myslím, že budu vzpomínat dlouho. Tak děkuju, zase popojedeme kousek dál. Jak už jsem říkal v úvodu, tak jsi už v rámci studia na lékařské fakultě byla velmi aktivní, co se týče organizování různých mimoškolních aktivit zaměřených jednak na prevenci civilizačních chorob nebo například na cvik první pomoci. Na mátku například Ostrava žije první pomocí nebo Mezinárodní den diabetu, mohl bych jmenovat dále. Ale moje otázka je, jakou roli podle tebe hraje právě edukace a prevence v naší společnosti? Myslím si, že ne dost velkou. Myslím si, že pořád je dost prostoru na to vzdělávat lidi. Ta oblast první pomoci, které se věnují poměrně hodně, tak pořád spousta lidí opravdu neví, jak by mohla pomoct a není to ani nějak ovlivněno vzděláním nebo pracovní pozicí nebo něčím takovým. Myslím si, že není na to dostatečně kladený důraz vlastně už od výuky na základní škole. A co se týká prevence, tak to si myslím, že je opravdu velmi smutné v některých oblastech. Je fajn veškeré aktivity, které směřují k větší edukaci veřejnosti, já vždycky vítám. Byla jsem proaktivní na škole, snažila jsem se tomu napomáhat, ale myslím si, že pořád je tam jako velké pole působnosti. Věnuješ se něčemu i nyní během svého pracovního zařazení? Tak ta první pomoc mi zůstala. Pořád jsem členkou Českého červeného kříže a snažím se zase své nově nabité vědomosti a dovednosti z práce zase přinášet dál. Dá se tvoje práce s těmito aktivitami skloubit, respektive nejenom s nimi, ale i s osobním životem? Já doufám, že jo. Už asi 10 měsíců se o to snažím. A myslím si, že se to dá. Je to zase o tom, jak si to člověk nastaví a co člověk chce. A já u takových věcí v podstatě, kolikrát i odpočívám, zase trošku přepnu do jiného módu a nabíjí mě to tak, jako že se zase další den jako těším do práce, zase budu dělat něco jiného, pak se zase těším na nějakou další věc o víkendu. Já tě znám už dlouho, asi velmi cílevědomá, schopná žena, tak já se nemůžu nezeptat, kde se vidíš za 10 let? Určitě bych chtěla mít atestaci, chtěla bych mít za sebou nějaké zkušenosti na záchrance, chtěla bych mít za sebou zkušenosti na jednotkách intenzivní péče, chtěla bych mít založenou rodinu a chtěla bych být spokojená. Skvěle. Tak když to nějakým způsobem ukončíme, tak jsi se svým rozhodnutím pracovat na ARO spokojená? Určitě. Neměnila bych. Neměnila bys. Vůbec ne. Tak měla bys třeba pro studenty nějaké závěrečné doporučení nebo poselství? Poselství bych to asi nenazývala, ale doporučila bych všem, ať se věnují tomu, co je baví, ať si toho vyzkouší co nejvíc během studia, ať se toho nebojí, ať se nebojí oslovit primáře a přednosty klinik, že by se tam chtěli podívat i mimo výuku a všechny tady tyhle ty věci se vám potom v praxi vrátí. Tak jo, děkuju. Děkuji moc, Hance. Dámy a pánové, toto byl další díl podcastu Po medině. Naším hostem byla anestezioložka Hanka Straková a těšíme se na vás při příštím díle. Mějte se, na shledanou. Na shledanou.